Ahoj, vítám vás u nového videa. Dneska to bude hudební recenze a pro mě je hodně moc důležitá, protože po 19 letech vydal nové solové album Bruce Dickinson, The Mandrake Project. A já jsem se na to strašně, strašně těšil z milion důvodů. Za prvý, Bruce Dickinson je vlastně zpěvák mý nejoblíbenější kapely Iron Maiden. A jeho solová tvorba je mi strašně moc blízká a vždycky se jí měl hrozně moc rád. A jak jsem říkal, po 19 letech, jo, Tyranny of Souls vyšlo v roce 2005 a teďka po 19 letech tohle. Jinak víte, že ta velikost obou nosičů je značně nestejná. Ne, tohle to není LPčko, ale je to speciální limitovaná edice CDčka. Já vám potom ukážu zevnitř, jak to vypadá, proč je vlastně takhle velká. Cranny of Souls vyšlo v roce 2005 a byl to moje první originální CD, který jsem si v životě koupil. A doteďka si pamatuju, teda, když jsem to měl doma, když jsem se dokonečně koukal na ten booklet a furt jsem to do kolečka poslouchal. A zkrátka Bruce Dickinson vlastně mě provází od začátku toho, co hudbou žiju. No a teďka teda The Mandrake Project a bylo hrozně velkou otázkou, jaký to album bude, protože Bruce Dickinson za sebou má už 6 řadových alb, tohle je teda 7. A vlastně každý to album bylo v podstatě hodně rozdílný. A myslím si, že tu rozdílnost těch solových alb si přinesl i na novinku. Já dopředu říkám, že se mi novinka líbí. Jo, takže spíš to bude pozitivní recenze, ale zároveň chci říct, že je i co kritizovat, nebo jsou věci, které se mně osobně příliš nelíbí. Stejně jako na předchozích nahrávkách Bruce Dickinsonovi hodně pomohl kytarista Roy Z, který vlastně se postaral i o produkci a je to takovej kamarád Bruce Dickinsona, který vlastně provází už dneska vlastně nějakých 25 let. Novinka obsahuje 10 skladeb. A já jenom tak nějak v rychlosti představím teda, jaký jsou. Album začíná absolutní peckou a to je Afterglow of Ragnarok. A tahle skladba dostala i působivý videoklip, který je hodně, hodně epický a je to něco, co jsem si jakoby třeba představoval, že celý album bude takhle znít. Ta skladba má celých 6 minut, ale stane se v ní toho strašně hodně. Když začíná první tóny, tam se vlastně zahřmí kytara, tak máte pocit, že před váma prostě bude ohromný, brutální metalový nářez, jo, podladěná kytara. A Afterglow of Ragnarok je opravdu dost metalová, ale zároveň i dost teatrální, progresivní. Neustále se v ní něco mění, má takovou tajemnou mystickou atmosféru, která ale výborně koresponduje s příběhem, který vlastně nese. Ten příběh je zase značně okultní a zabývá se vlastně zneužitím těch magických mocí. Je to právě o jenom takovým okultistovi, který ho pokouší temné síly. A on už v minulosti, Bruce Dickinson, třeba zpracoval téma slavného okultisty Alistaira Crowleyho, což byl případ třeba desky Chemical Wedding. A ještě důležitý říct, že vlastně Afterglow of Ragnarok, vlastně ten příběh z toho, nejenom že je v tom videoklipu, ale vlastně zničněný i v komiksu. A Bruce Dickinsonovi bude vycházet v Anglii vlastně celá komiksová, myslím, že 12-dílná série. A což je strašně zajímavý počin, kde je ten příběh ještě podle mě teda rozhodně rozveden nejvíc. Každopádně ta skladba teda vás strašně namlsá. Je to podle mě jeden z nejlepších songů Dickinsonovy solové kariéry. A
tak nějak perfektně i jako zvukově navazuje na to, co bylo předtím, tedy na to Tyranny of Souls nebo i na ten Chemical Wedding. A kdyby takováhle byla celá deska, tak jsem úplně slin tam blahem a jenom vám tady v kuse chválím. Jenomže přeci jenom Bruce Dickinson asi chtěl mít to album samozřejmě pestřejší, ostatně vypráví tu příběhy a jestliže teda první tóny byl metalový nářez a slibovalo metalový nářez, tak tomu tak není. Už druhá, Many Doors to Hell, sice je drsná názvem, ale vlastně v podstatě jde o takovou hardrockovou odlehčenou věc, která vlastně tu úvodní temnou atmosféru dost projasní. Není to vůbec špatný song a já už jsem tu disku poslouchal samozřejmě několikrát a čím víc ji poslouchám, tak třeba i tady ten song, který se mi ze začátku příliš nelíbil, tak nakonec vezl pod kůži. Nicméně si myslím, že třeba metalový fan bude lehce zklamaný, že teda to nepokračuje v tom metalovém nářezu. A třetí song vlastně v tom pokračuje. Rain of the Graves, k tomu byl taky zajímavý videoklip. A tady zase pokračuje taková skoro až jako blues rocková pasáž, jo, kdy si říkáte, no tak to asi opravdu metalový album nebude, ale to vůbec nevadí. Ten song má skvělý refrén, který je zase jako dost hitovej. Zároveň v něm slyšíte takový jako klávesy, co se používaly dřív jako třeba k hororovým filmům. Ale spíš to působí trošku úsměvně. Ten song je na jednu stránku má skvělý refrén, na druhou stránku nemá takovou potřebnou energii, kterou bych třeba od toho chtěl. No. Jdeme dál. Pak je tu Resurrection Man, který má už stopáž delší než 6 minut. Je to taková rozjetnější skladba. A tentokrát se nejedná ani o blues, ani hard rock, ale svoji roli tady má akustická kytara, střední tempo, zajímavý perkuse, které dělají dojem, že jste se najednou ocitli někde možná ve střední Americe. A song se postupně rozehrává a zase vrcholí docela dost hitovým refrénem. Zase to je jedna z těch skladek, která mě úplně na začátku nechytla. Přitom se přestínu, že jsem šel po ulici, šel jsem do práce a právě zrovna refrén z té skladby se mi v hlavě přehrával. Takže zase se tomu Bruceovi povedlo udělat hitovej song. Takže Resurrection Man je vlastně hodně zajímavá skladba. Možná je pro mě trošku stylově nečekaná u Bruce, ale on vždycky v minulosti docela zkoušel zajímavé věci, nebyl to jenom metal, byl to prostě klasický rock, hard rock, někdy i lehce do popíku. Takže vlastně z toho pohledu ta Resurrection Man zase tak překvapivý není. Fingers in the Woods, tak tohle je podle mě typický Bruce Dickinson song. A je to zase taková docela pohodová hardrockovka a opět zase musím zdůraznit, prostě ten Dickinson jako kdyby se hodně zaměřil na ty refrény, takže refrén je zase hodně hitovej a prostě absolutně typický pro tu jeho tvorbu a připomíná mi některé možná starší věci. Každopádně povedená skladba, ale zase něco, co by mě úplně jako třeba položilo na kolena. Zajímavou položkou je šestá Eternity Has Failed. A možná, že už ten název vám trošku napoví, že se jedná vlastně o přepracovanou skladbu Iron Maiden If Eternity Should Fall z roku 2015, která byla na desce The Book of Souls. Ono je vlastně známo, že Bruce Dickinson si tuhle skladbu psal pro sebe, ale Steve Harrisovi se natolik líbila, že nakonec teda byl to otvírák alba The Book of Souls. Tak je trošku možná překvapením, že je tady, je o něco kratší, je lehce jiná, má jiný kytary
a samozřejmě i jiný text, ale samozřejmě ta melodie, tu hned poznáte. A jakož to byl samozřejmě povedený song na té desce Iron Maiden, tak je to povedený song i tady. A přesto musím říct, že asi preferuju lehce tu Iron Maiden verzi, ale samozřejmě je to natolik letní skladba, že tady vás samozřejmě potěší. Tak nějak pomyslně tohle to album rozdělil na dvě poloviny a dostáváme se teda do druhé půlky a já musím říct, že z mého pohledu o dost povedenější půlky. Ještě jednou opakuju, i první polovina se mi líbí, čím víc to poslouchám, tak se mi líbí čím dál víc, ale řekněme, že vlastně kromě ty titulní skladby, ty další songy mě vyloženě úplně jako neposadily na zadek, když to takhle řeknu. Mistress of Mercy. Tak tohle to je zase metalový song. Skoro bych řekl konečně. A tady ty kytary, ten zvuk, to je přesně ten Bruce, jakýho jsem tak nějak trošku očekával, že bude znít to album celý. Vlastně song, který by klidně mohl být na Trinity of Souls, s přimouřením očí možná i na Chemical Wedding, ale spíš ten zvuk sedí s tím Trinity of Souls. Takže to je taková nátlaková, metalová věc, má to odpich a tohle mě prostě strašně baví. Face in the Mirror je zase pro změnu absolutně nemetalový song. Tentokrát to není ani blues, ani hard rock, ale prostě taková baladička s akustickou kytarou, pomalejším tempem a bluesovo citlivým zpěvem. A mně se strašně líbí, protože je to taková strašně fajn, příjemná skladba s dobrým refrénem a hezky zaspívaná. A tady mi třeba vůbec teda nevadí, že je to vlastně prostě na akustickou kytaru, ale je to hrozně prima. No a přicházejí poslední dvě skladby desky. A tady teda musím říct, že jsem absolutně nadšený. Závěr desky je to nejlepší, co vám vlastně nový Bruce Dickinson přináší. Nejprve je tu 7minutová Shadow of the Gods. A je to skladba, která je perfektně složená. Ten songwriting je geniální. A možná v začátku si řeknete, tyjo, další balada? Vlastně jemná kytara, klavír a neuvěřitelně procítěný Bruceův zpěv. Vlastně hodně dlouhou část té skladby to je takováhle balada, která ale prostě je strašně krásná. Ale song se úžasně rozvíjí až do metalové podoby. Zase jsou tu tvrdý metalový riffy. A Bruce tady dokonce jako vytáhne z rejstříku jeden ze svých nejagresivnějších vokálů, co jsem u něj slyšel. Takže jako klobouk dolů. Hodně progresivní song, zajímavý, který opravdu se krásně změní. A nemáte šanci tušit, jak bude znít na konci, když začínal takhle, jak začínal. Skvělá píseň. A pak je tu závěrečná, téměř 10minutová sonáta Immortal Beloved. A tohle to je opravdu jedna z nejkrásnějších skladeb, který jsem od Bruce slyšel, jako s ním zpívaná, prostě absolutní nádhera. Něco takového mohlo být třeba na Chemical Wedding, mě to náladou připomnělo právě tuhle tu desku. Ta atmosféra je strašně temná, jako zase má to takový jako baladický ráz, je to pomalej song, ve kterém teda zaznějí tvrdší kytary, různý sóla, ale ta atmosféra je prostě strašně temná a taky smutná, zlověstná. Bruce tady má pasáže, ve kterých zpívá tak, že opravdu vás tady takhle čapne za to srdce a málem vám ho urve. Takže opravdu totální pecka a je to absolutně úžasné zakončení téhle té desky. Ještě než se dostanu k tomu závěrečnému hodnocení, tak jsem slíbil, že ukážu samotný ten nosič. Takže ještě jednou, Koale Fešanda. Je ta speciální edice, normálně lehce k dostání v Čechách.
si samozřejmě lehce připatíte. Pod ním se skrývá taková, ale vlastně knížka, ve který je komiks. Je, přesně tak. Je tady vlastně celý prolog, jsou to scénáře, které jste vlastně můžete víceméně vidět v tom videoklu k tomu Afterglow of Ragnarok. Ale to prostě... Je to hodně, hodně, hodně moc povedený. A... Jako jsem na to strašně rád, že jsem si to teda pořídil. A je tady teda ještě takový preview. Je tady ještě 6 stránek vlastně. 6 stránek z první jakoby vyložení kapitoly. A teda vás má samozřejmě naláka k tomu, abyste si objednávali celý ten komiks, který teda bude vycházet u Z2 Comics. Nás to objednáte přes nějakých stránky a bude myslím, že 12 sešitů. Samozřejmě tady máte i klasický booklet. Tím, že to je větší, tak i ten booklet je větší, což je absolutně super. Jo, samozřejmě texty. A to jde okle brůz. Fakt právě, že to takhle hezky vynikne. A je to moc hezká edice. Takže rozhodně doporučuji. Jediný, ještě má nevýhodu. A co mě, co jsem se trošku pral teda, tak to bylo, tady nahoře je CDčko. Teď se strašně blbě vytahuje, hlavně na poprvý, ale úplně... No, jsem se vrubal, abych to nějak jako nedostrhal. Ale povedlo se. Každopádně jinak parádní jako edice. A kdo jste velký fanoušek Bruce Dickinson, tak určitě doporučuji pořídit. Pokud tam nemáte gramofon, tak samozřejmě LPčku bude asi vždycky lepší, ale zase, jestli se nepletu, tak ten komiks je právě jenom v téhle edici. Tak, grafický album 10 ze 10. The Mandrake Project. Já nerad dávám nějaký číselný hodnocení, zatím vlastně jsem to tady už ani recenze neudělal a neudělám to ani teďka. Já jsem se vás snažil tak nějak lehce popsat, jaký to album je, jednotlivý ty songy, jak na mě působí. V zásadě tu máte víceméně 3 metalové songy, máte tady další songy, které jsou spíš hard rockový, Bruce tu zkusili trošku lehce blues rock, jsou tu rockové balady a nechybí tady občas i dokonce vlastně ve dvou skladbách i jakoby středoamerický rytmy. Nechybí tu song s akustickou kytarou. Takže zvukově i jakoby stylově je to hodně bohatý album. Záleží, jak jste samozřejmě vy nastavení. Pokud jste vyložený metalák a čekali jste metal, tak možná budete trošku zklamaný, protože, jak říkám, to album začne prostě brutálním hrábnutí do strun. První song je totálně epický a pak ta laťka trošku spadne a myslím, ta metalová víceméně jde spíš o ten hard rock a teprve až druhý polovině zase si užijete i tvrdších kytar. Pokud jo, jste samozřejmě otevřený posluchač, tak to oceníte daleko víc. Já osobně tady furt celou dobu říkám, že jsem prostě čekal spíš ten metalový, ne přímo nářez, ale prostě metalovou desku. Právě protože třeba mě strašně fascinoval Chemical Wedding i poslední Tyranny of Souls. A právě se mi líbil ten styl těch nahrávek, který byly hodně osobitý, ale i dost nabušený. A něco podobného jsem trošku čekal od novinky a když jsem přišel Afterglow of Ragnarok, tak si říkám, jo, tyvo, to budou epický skladby samý. No, není tomu tak. Já víceméně můžu říct, že jako absolutně nadšený jsem teda z té úvodní Afterglow of Ragnarok a se závěrečných dvou skladeb, které jsou prostě absolutně úžasné. A to jsou skladby, které si myslím, že patří opravdu do toho zlatého fondu tvorby Bruce Dickinsona.
Pak jsou tu songy, které jsou opravdu výborné, dobře se poslouchají a vlastně žádný z těch songů není nějak špatný. Všechny jsou přinejmenším nadprůměrný, ale řekněme, že ne vždycky, ne po celou dobu tyhle ty nahrávky jsem nadšený a třeba jsem trošku doufal místy lehce něco jiného. Nevím, jestli jsem to podal trošku srozumitelně. V podstatě výsledek je takový, že je to výborný album, ale nejsem vyložený úplně totálně odvařený. Jak to měl jako porovnat s těmi nahrávkami, tak furt u mě vyjde trojlístek Chemical Wedding, Train of Souls a Accident of Birth. To jsou takový mý tři nejoblíbenější nahrávky od Dickinsona. Na čtvrtý místo bych právě dal tuhle nahrávku a zbylý tři nahrávky až za ně. Přesto i na nich jsou skvělé skladby. Takže není to v žádném případě zklamání. Jsem za tuhle disku strašně rád, že to vůbec vyšlo. Mám z ní radost, poslouchám ji furt a furt dokola. Nebo ne, furt a furt dokola, mezi tím poslouchám něco jiného, ale dávám tomu skutečně čas. A jsou to opravdu kvalitní songy. Nicméně budu rád, když mi třeba vy napíšete, jaký na to máte názor. Jak se vám The Mandrake Project líbí. Jestli splnil to, co jste očekávali, nebo jestli vás příjemně překvapil, nebo naopak jste spíš zklamaný. A jestli jsem tady nebyl úplný kraviny prostě. Takže ještě jednou děkuju Brusovi, že to vyšlo a kdyby vyšla třeba ještě nějaká slovka, byl bych moc rád, protože si to vždycky strašně naposlechnu a je to zkrátka můj nejoblíbenější zpěvák. Tak, to je všechno. Doufám, že vás ta recenze trošku bavila a mějte se hezky.